Čas, borci! Doufám, že jste měli mnohem lepší den než já. Že jsem si zabouch klíče v bytu a byl jsem úplně bezradný. A říkám, já dneska nestihnu ten slíbený turnaj, protože se nedostanu domů. Ale jsem tady, to je hlavní. Doufám teda, že jste měli mnohem lepší den než já, že jste se dobře vyspali a roztrénovali na dnešní turnaj. Druhou třetinu mého turnaje, který pořádám ve spolupráci s Asusem. Já vám ještě předtím, než to začne, tak si zopakujem rychlý pravidla. Nesmíte týmovat, po druhé zóně nesmíte používat žádný ryby a všichni musíte mít no skina, bez backpacku. Nic nesmíte mít na zádech a musíte mít no skina. Ten, kdo se tam připojí bez no skina a bude mít něco třeba na zádech a i kdyby vyhrál, tak jeho výhra se nepočítá. Takže všichni no skina bez backpacku. Takový jsou pravidla. Jak se dává kód, pokud to někdo z vás neví? Dáte tady sola, dáte tady custom options a sem napíšete kód, který vám sem hodím do chatu. Můžete to skopírovat, já to třikrát zaspomínu do chatu, pak tam už nic nebude, takže lehce se vám to skopíruje, anebo to můžete rychle opsat, jo? Takže já to nebudu dál obkecávat a pustíme se na první hru druhé třetiny tohoto turnaje. Týpek na úplně stejném místě mě zabíjí. Kuba zero earnings, OK. Týpek, Kuba mě zabil z úplně stejného místa, jako mě zabil první třetině, první hře, stejný týpek. Úplně na stejném místě jsou borci. Hele, on mě zabije. Hele, on mě jde zabít. Ježíšmarja. Kamo, tak se tref. Úplně na stejném místě jsou borci. To je jízda. On se rozhodl, že mě nenechá ani dopadnout a má tady prvního protivníka proti sobě, jede pěkně, rampuje proti němu, přebral high ground, když jeho protivník měl výhodu, spamuje ho, trošku máme zabugovaný spectate, ale Kuba hraje agresivně, to se mi líbí. Kuba má modrou pumpu, Kuba střílí, Kuba se dneska rozehrál, to nevidět, Kuba se rozehrál a za 108 mu tam vpálil hlavu. Pane bože, Kubo, ty seš najetej. Jak může mít Kuba Kubikula 0 earnings? A má tady druhýho protivníka. Jeho protivníci mu nedají ani chvilku času, aby si mohl oddechnout a přebít nějaké ty zbraně. Ale Kubu to přeci ani tohle nezastaví. Určitě, no jasně, určitě. Prostě si dokáže pomoct v jakýkoliv situaci, i když tady máme dalšího člověka, který ho běží stream snipenout na stream. Oh, počkej, on mu dal hlavu? Vážně mu dal hlavu? Hele, teď si zapnul stream, aby by viděl moji reakci, ne? Oh, teď zapnul stream, jak se zastavil, tak říkal, ty vole, počkej, musím se kouknout na Alkanův stream, jeho reakci chci vidět. Kámo, Kubo, seš frajer. Předvádíš tady super výkony. Doufám, že jaký budeš mít větší štěstí. Věřím, že jo. Chudák, prostě to nemohl nic. Riperino, venco. Drumix, toho jsem už viděl. Ten hrál v první třetině. Drumixovi nejde o killy, jemu nejde o killy, ale stejně pušuje pro killy. A doplatil na to. Gnom ho zabil, gnom potržítko, gnome, pěkně. Tohle mě fakt baví, to jsem rád, že vás to baví, hele. Protože mě to taky baví. Ty kráso, gnom to vyhraje, ten je jasný. Ty vole! Marby mu to zkazil. Egogun Krab vyhrál. Outhealnul to s bandážema, OK. Gratuluju k výhře. Dáme ten frajer, hele, dáme si se chce kouknout na stream. Mačka u kebabu. Nepostoupil ty jsi minule? Ne, tebe zabili vlastně, myslím, nebo? Ne, tebe vždycky zabili. Ty krásno, třetí party dostávají. Oh, tak to bylo krásný. Třetí party dostávají, ale mačka se z toho hned dostala.
páni, hej, kámo, hraješ pěkně, fakt jako klobouk dolů. Že ty jsi dneska vstal v 8 hodin a celý den si nerdil Fortnite, abys dneska postoupil do finále. Podle mě, on se vůbec nebojí pušovat. On ho netrefil, lol, to je anarchy. A třetí party, další třetí party. Mně ho je líto, když je na streamu. Vyplatí se koupit ta hvězdička a krumpáč v item shopu? Kámo, všechno, co koupíš pod mým kórem, se vyplatí. Jo, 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 Mačka se mnou souhlasí. Mačka tady se mnou souhlasí. Taps mu dal totální laser. A je mrtvej. Začal zmatkovat, protože byl v cizím boxu, to bylo unlucky, že byl v cizím boxu. A Mety z Evropské unie, ten předal Polsku, tady kuká, který ho budeme spectatit, má 15 bandáží, má i 3 medkity, to je dobrý, na tom hodně dobře. Akorát možná tu M-ku bych vyměnil za P90, M-ku bych nevyužíval. A mě, nebo, no. Kamo, zab ho. Ne, to byla chyba, on mu to teď editně zabije ho. Hlavně on si měl dát, on má dvě trapky, on si měl dát vedle sebe trapy. To byla chyba. On začal zmatkovat, já se mu nedivím, on začal zmatkovat. To bylo unlucky, že si ho všimnul takhle pozdě. A vyhrál to Electrofishy, počkej, to je jeho teammate, protože už jeden Fishy to vyhrál, to Norcofishy. Spekíme hepšíka tady, arény nejdou z toho důvodu, že mě, by mě to kiklo, jakmile by mě zabil, tak po půl minutě by mě to kiklo a to je docela napad. Haha, ta opička je roztomilá, ale i kdyby postoupila, tak do finále nepostupuje, ale je roztomilá, ne že ne. Jako líbí se mi ten skin. Jaj, to je mega. To je mega ten skin. A tady hepšíky poslal do lobby, ale jako musím říct, těším se, až si tu opici koupím po těchhle customkách. Tyve, chudák, po něm najednou všichni střílej. Ten si říká, počkejte, až dohraje. Máme tady našeho kontrol hráče SS podtržítko Adámka. Adam je hráč, který hraje na počítači a má napojený joystick na počítač, takže hraje s celkem aimbotem. A jeho nejoblíbenější zbraně P90, se kterou dává docela těžký lasery. A to je náhoda, kámo, zase Venca. Furt ty samý jména dokola jsou na streamu. Co dostane první místo? První místo dostane grafickou kartu 2060 s funkcí RTX. Venca se drží a Venca... Venca pěkně tuneluje. Venca se taky dneska rozehrával, půl dne určitě. Hezky vstál, říkal si, tak, udělám si kafíčko, nasnídám se a jdu trénovat na Alkanu turnaj. A ještě nevíme, co se nachází nad ním za psychopaty. Buď mají taky stejný outheal jak on, anebo... Je mrtvej, to nezvládne. Jemu to zkazil tenhle týpek. Chudák. Riperino, Venco, je mi líto. Zkazil ti to ten nad tebou, no. Ty jsi to neměl vůbec editovat a měl jsi to možná nechat bejt, ať k tobě spadne. A kdo to vyhrál? Havk! Gratuluju k výhře. Pěkně. Na který ho to skočí, tak je chudák, protože dostane stream snipe. Je mi 10 a brzy ti dám sub. Kaktus podtržítko Alkan. Pane kaktusi, no dobrá tedy. Dobrá. Ups easy si teď říká. Ale mě začal spektit Alkan. Proč mě? Teď jsem ho nezabil. Já si myslím, že jim tam za chvíli... A on neměl přebít SMGčko a Táďa dala vypínačku z brokovnice. Táďo, well played. Tady Táďa šla přes nebezpečnou cestu.
Táďa šla přes nebezpečnou cestu. Tady Easy Killa můžete zabít, protože schválně hraje se skinem a hraje s bandážometem. Prostě to jsou takový lidi, kteří bohužel tady kazejí tyhle hry. Takže pokud koukáte na stream, tak tady ve Frenzy se všichni fokusujte na skin. Zapte ho, to nekazí. Všichni se... Chcete si s někým fajtíte, tak přestaňte a všichni začněte střílet sem. Já čekal jsem, že tam budou samý... Nice, pojď, dej mu! Já jsem čekal, že dostane laser. Xurgi, ale já ty pravidla říkám před každou hrou. A kdo vyhrál? Resorm. Resorme, gratuluju k výhře. Dobrá práce. Tak se to, Hudure, udělej těžší. Mně to nevadí. No jo, Hudure. To mám co bylo jedno. O, Beberka dostala hlavu. Unlucky. Jaj. Jí to spadlo, Kubovi to spadlo, ne. Ne, Kubovi to spadlo. A tenhle zabil po 30 vteřinách, co zjistil, že mu to padlo. Hej, tak tohle naštve. Vypadá to, že moc dobře ví, co dělá. Jeho protivník tam má bandáže, které Pekaši potřebuje a Pekaši si pro ně jde. To se Pekaši dominuje a zabil svého nepřítele. Pekaši, vem si ty bandáže, bez nich to neoutheelneš. Pekaši říká, I don't give a f*** Alkane. Já to budu hrát tak, jak chci. Hej, on hraje na killy, jenže on nemá body za killy. Vem si ty bandáže, kámo, prosím, vem si ty bandáže. Zahoď. Ty vole, to neoutheelneš. Nebo stihne dva medkiny? Stihne dva medkiny nebo ne? Jako podle mě to neoutheelne a ještě naživu 14 lidí. Jako Pekaši hraje krásně, snaží se. Říká si, jdu si pro ten win. Krásně to obchází. Suprově to tady obešel na vyšší layer. Docela riskantně, ale Pekaši si šel pro high ground a Pekaši přebral high ground. Cože? To byl totálně free high, kámo, nebo nebyl free, ty jsi to zrotoval úplně krásně. Ale obávám se, že Pekaši si nestihne dát dva medkiry. A někdo outhealne. Aha, Pekaši to chce uhrát na to. Wow, Pekaši to chce uhrát na to, že dá laser. O můj bože. Pekaši to chce uhrát na to, že prostě vylaseruje. Kámo, Pekaši to vyhraje. Pekaši to 100% vyhraje, kámo, on to uhrál na to, že prostě fulloutil ty, který byli pod ním, nebo ještě nevyhrál, ale... On nevyhrál! Cože? Já jsem počítal s tím, že vyhraje. Gnom pod tržítko, na tom jsme koukali, tomu jsme fandili. Gnome mega dobrej. Gnome, gratuluju k winu ve druhé třetině páté hry. Kámo, seš pátý vítěz, postupuješ do finále. Myslím si, že ty si tu výhru taky zasloužíš, protože už byl na začátku hned na streamu a předved ses. No dámy a pánové, já vám teda děkuju, že jste se dneska zúčastnili. A další a poslední třetina tady toho turnaje bude zítra 19:00. A potom budeme hrát finále a to finále se domluví ještě s těma výhercema, protože ty si pozvu k sobě do lobby a budu normálně s nima komunikovat a rozhodnou se, jaký movingy si vyberou. Dám prvně s nima hru, ať se všichni rozehrajou, že prvních 5 her se nebude počítat a potom budeme hrát, nebo potom oni budou hrát normálně už o ty ceny na ostro.